Ahoj všem, je 1. října 2023 a právě točíme video na lodi, která nás veze na hrad ve Veří. Samozřejmě na zastávku, ne přímo na hrad, protože tam musíme došlapat pěšky. Ale snažím se vám natočit aspoň kousíček cesty. Jak je to úchvatný, když je takhle krásná neděle a my jsme v Brně, na brněnské přehradě a jedeme výlet na hrad ve Veří. Samá voda, samá voda, samá voda, vepředu voda, vzadu voda, vedle nás voda a na lodi Renatka. Papa, Neuška,